Doufám, že nehraje něco jako něco na vzduch, protože teď nemám absolutně nic třeba proti Minion Hordě. Tak se předveď. To není možný! Podívejte se, predikt, nejvíc predikt! No. Tak to... To bylo skvělý. Víte co? Postavím si svůj vlastní deck. Třeba bych se měl spolíhat na nějaký random decky tady ze světa hráčů, když ten nejvíc proskylenej, nejvíc úžasný hráč jsem tady já. Postavím si deck dle svého gusta. Teď sledujte. Stativ je zpátky. Zdravím všechny, moje jméno je a já vás vítám u dalšího videa. Ty pohyby byly fakt divný tentokrát, ale to vůbec nevadí. Vítám vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme další Royálko. Dneska si pohrajeme s Mega Knightem. Ale ještě předtím, než si zahrajeme s Mega Knightem a než vám pustím otvíračku draft česky, o který jste samozřejmě četli v názvu, zase všude na miniatuře a tak. Nebojte, nestali jste se obětí clickbaitu. Otvíral jsem to tady před pár minutama, protože já tohle video točím už na podruhé, prosím pěkně. Ale ještě než vám to teda pustím, tak bych vás chtěl poprosit o 200 lajků pod tímhle videem, protože minule jsem si jich řekl o 150, vy jste tam dole úplně rozdrtili, tak tentokrát jich chci 200. Jestli jich dáte 200, tak jste překonali 150 a jste prostě úplně, že úplně neskutečný, takže máme zažebráno, pokračujeme ve videu a podíváme se na to. A vy si užijte otvíračku draft čestky. Tak, opening dneska žádnej jiný nemám, draft česka si myslím, že stačí. A já se teďka podívám do Royal TV, podívám se, jestli tady není nějaký zajímavý Mega Knight deck a pokud se mi nějaký bude líbit, tak si ho vyzkouším a uvidíme, co se mi s ním povede udělat. Canon Card, řekněte mi, hrajete někdo Canon Card? To je podle mě úplně nejvíc zapomenutá karta, která už se prostě, která se nikdy nehrála a nikdy hrát nebude. Každopádně combo Canon Card, Mega Knight, Tornado, Lightning, Elite, Barbaři, Archerky. Tohle je nejdivnější deck, dám se s ním jednu bitvu a jsem si jistý, že to prohraju. Už tak jsem spadnul během jednoho dne, během dnešního dne dost. 3879 pohárků. No tak jestli prohraju proti tomuhle, no tak já vlastně daleko nemám od tohohle typka, já jsem na tom spodě mám pohárama skoro stejně. Ach jo. Uvidíme, co na Royal Giant, no tak ten jde hned do háje. Nazdar! Nazdar Royal Giant, nepotřebujeme tady nějaký takovýhle cancer karty. Tak ty Elite Karbouši půjdou velmi rychle dolů. Yes, takže dva hity od Elite Barbara, to si myslím, že tam udělalo taky dobrou neplechu, ale ten jeho Royal Giant, nebylo to úplně nic svatýho, když se na to tak koukám. Podívejte se na tohle, mám tady Wizarda, mám tady Mega Knighta a cokoliv, co on teď pošle, vcucneme hezky semka. Prosím, vznič tu. Děkuji. Nemá nic! Prohrávám právě proti Royal Giantovi. Skvělý pocit. Fakt jakože nezapomenutelný. Myslím si, že jakmile přijde Double Elixir, tak neříkám, že se dostanu do výhody, ale sakra. To už tady něco dokážu, protože combo Mega Knight a Elite Barbaři, to jsem ještě neviděl. Tak uvidíme, co přihodí. Pojď, hezky, Lightning, pojď! Yes! Tady už ti Royal Giant nepomůže, chlapáku. Tady už ti... Fakt jsem vysadil Canon Card za 5 elixírů. Dobrý, jedeme, pojď Canon Card, skoč si! Mega Knighte. Mega Knight si skočil, Canon Card. Wow. Hej, tak ta Canon Card jako, jede to rychle, je to taková taky blbost na kolečkách, něco jako Sparky, ale hituje to úplně, že je super rychle. Mega Knight si skočí a dodělá. Podívejte. Okay. Takhle půjde rychle dolů, hele, podívej se. Canon Card tomu, co, chlape? A máme tady první výhru, takže druhý video. První hra a první výhra, takže já jsem spokojený. Uvidíme, jak to půjde dál. Dostali jsme silver čestku, takže na opening jako prase to úplně dneska nevidím. Ale requestnu si asi tadyhle zep. Tak, Terminátor. OK, balón, počkat. Frýzne něco, udělá raket, ne? Já toho balona stejně odtáhnu. Stejně ho odtáhnu, aspoň se zbavím ty jeho dead damage. Jako Wizard dostane na prdel, hele, nebudu dál, protože jsem to docela přepálil s tím elixírem oproti jemu. On tam položil přece jenom toho balóna. Hele, Canon Card. Oj. Tak jinak. Pojď. Takhle. Ne, zepne, to je špatný. Jak se mohli takhle otočit? Elite Barbaři na 11.
On má Elite Barbary, tak já mu je taky předvedu. Já je taky mám, taky s nima umím. Doufám, že nehraje něco jako něco na vzduch, protože teď nemám absolutně nic třeba proti Minion Hordě. Tak se předveď. To není možný! Jeden hit od Elite Barbara, to je skvělý, balón, jsem to říkal. Můžeš se otočit normálně? Díky matchmaking, Supercell, díky, to je 100% vyrovnaná hra, když jde vzduch proti zemi tady, to si skvěle zařadil, hej, to se ti povedlo. Takový to, když Wizard nedokáže na jednu ránu zabít Minion Hordu. Až takhle moc fair je tahle hra. Až takhle moc. Vy v tomhle videu vidíte první prohru, ale já už mám teďka tu prohru asi čtvrtou během dneška, během točení. A přestává mě to bavit, aby bylo jasno, jo? Zase budou ťukat sousedi, jaký tady dělám rozruch. Můj bože! Já jsem říkal, že to bude těžký proti Terminátorovi a měním deck, tenhle ten je úplně nedává smysl, jo? Dal jsem s ním jednu výhru, ale to byla kruci velká náhoda, protože tenhle deck opravdu není normální. Tak jo, pojď, předveď něco super, chci vidět. Předveď něco super. OK, tak tady už došli to, já se podívám, v jaký aréně je Mega Knight. Aha, Mega Knight je od arény 10, takže v aréně 9 to nemá ani cenu hledat. Víte co? Postavím si svůj vlastní deck. Co já bych se měl spolíhat na nějaký random decky tady ze světa hráčů, když ten nejvíc proskylenej, nejvíc úžasnej hráč jsem tady já. Postavím si deck dle svého gusta. Teď sledujte. Jo, a mám z toho i intro, asi takový částečný. Skvělý. Vezmu si Goblin Gang, protože Goblin Gang je prostě cool. Vezmu si Exeka, protože je to cancer karta. V kombinaci s Tornádem by to mohlo být jakože jo, fakt super. Vezmu si Velkou Peku, protože prostě takováhle kombinace je ještě víc super. Vezmu si Banditu a mám tady ještě Skarmy a Archerky. Mám vyměnit Archerky, hej, chtělo by to za něco ještě jako lehký a šípy si vezmu, jo. Teď sledujte, jak hrajou profesionální hráči. Din din din. Dobrý, jsem měl strach, že netočíme, je to dobrý, jestli to tady na mě pípalo. Tak super, nejlepší deck na světě je vytvořený, teď už ho jenom vypustit do světa. Jdeme na to, battle začala, hrajeme tady proti... Ne, to po mně nechtějte, to nepřečtu, dobře. S čím začít? Začneme třeba tady s Goblin Gangem, to je moje jediná common karta na 12, by the way. Yes, Valkýrka na druhou stranu, přesně to jsem potřeboval. Plácal si kvůli tomu lock, zajímavé, mám tu šípy, pokud mě bude chtít ještě nějak potrolit. Každopádně myslím si, že Velká Peka by neměla mít problém se zničením tadyhle z té Valkýrie. A jestli se mi podaří udělat push Velká Peka, Mega Knight a Exeek, tak by to mohlo být vcelku rychlý. Ale já nestíhám ten elixír, že jo, tak rychle. Podívejte se, predict, nejvíc predict. No, tak to bylo skvělý. Minioni na 13. Opravdu, já jsem v klidu, je to super, všechno je super. Potřebuju double elixír, ale jako fakt nutně, jo? Tak teďka našetřit kolik? 12 elixírů. A vyhraju to, úplně nahned. OK, hej, potřebuju elik. Má tu někdo elik? OK, tady je to zajímavý. Mega Knight skáče, Peka ještě tankuje chvilinku a Exeek ničí miniony na 13, je to tak. Exeek na towerce, jedna rána. Dvě rány, skvělý, a máme dorovnáno. A já jsem ještě neodhalil asi dvě karty, že mám pocit. Yes, banditko, zařaď se, správně, je to boží. Pojď, všechno si tady nahrneme takhle úžasně, parádně, fatálně. No, tak tohle už tak úžasný není. OK, Mega Knight nám to tam dost zachránil. Tak jo, další Royal Giant hráč, já jsem zapomněl. Málem jsem zapomněl, proti čemu tady zase faceuju. Skvělý, Zep nepomohl proti mýmu úžasně přelevlenému deku. Ne, fakt není přelevlený, věřte mi. Jsem podlevlený, hodně. Podlevlený. Jako máte podvyživený, tak já jsem hodně podlevlený, jo, tak to bylo. To bylo tak super přirovnání, Ogi, zase to. Nemělo to chybu. Hej, jako pome hype. Ne, tak ten to mohlo jít hned, teda tohle. Hej, do faka. Ej, takhle to neudělám. A on má toho Royal Giant. Jo, má Zeb, že jo, ale ten vyplácel, ne, mám pocit. Jo, on má ještě lock, jasný. Nebudu to tornádovat, nebudu. A jo, možná jsem díky tomu prohrál teďka. Nemá nic na vzduch, takže já na to prdím. Podívejte se, já to tady takhle nasaknu. Hej, to jsem mohl dát víc k taverce, co? No moh. Podívejte se na ty šípy! Yes! 16 seřin dokonce overtimeu a je to tam ještě jedna rána! Peka si dala finální ránu a je tu výhra s mnou
vymyšleným deckem. Není to úžasné, přátelé? Není to úžasné, nikdy jsem u někoho tady ten deck neviděl, by the way, je to tak, jo. A hraju tady Goblin Gang i Skeleton Army, což je taková hodně zvláštní, prazvláštní kombinace. Přemýšlím, jestli to bych to ještě nemohl za něco zaměnit, za něco úžasného, případně za nějaký spell. Napadá mě Poison. Ale já to mám Sheep, já to mám Exeek, já to mám Tornado, to už by tady bylo přespilováno, ne, že by byl Exeek spell, jo, to rozhodně se to tímhle nesnažím říct, ale co takovej Elektroviza, nebo ze, něco takového proti Infernu. Vyhodím Skarmu, vezmu si Elektrovizarda. Trošku jsem zase prodražil tady ten deck, ale jdem to zkusit s Elektrovizardem, uvidíme, jestli to byl dobrý nápad. A hraju tady proti zase nějakýmu něco, to taky nepřečtu. A vypadá to na poslední bitvu, našetřit 8 elíků a zase by se tady dal udělat pořádný binec, nevím, ta peka byla, to bylo hodně zmatený. Ne, monitore, nebudeš se vypínat, takže takhle. Máme jasno, přátelé, Elektrovizard je dole. Exeek je mimo dosah Valkyrie, ale je to k ničemu. Ten baby drag byl na sedmičce. Epic na sedmičce, ha, v pohodě. Každopádně goblini na 12. Myslel jsem, že goblini tam pěkných pár stovek ubrali, je to dobrý. Má minera, takže na minera použiju Elektrovizard nebo banditku, mě bude přetýkat elixir, protože jsem tak úžasný. Mega Knight a myslím si, že bych zvládl našetřit i na peku, ale nevím, jestli je to úplně nejlepší možnost. Půjdu peku rozhodně a připravím si šip. Ne, dělám si srandu s tou pekou, já jsem věděl, že nemám mít peku, jsem to říkal celou dobu. Zvláštní push, pohraj si s tím Inferno Drakem, yes, double dash! Mega Knight si tady vzal furnejsku, Benditka si mezi tím řekla, že půjde na towerku a všechno se tady spojilo. Azijskému příteli zbylo na towerce pouhých 30 hit pointů. Už se tady pláče, napíšu mu good luck, abych ho trošku rozveselil, abych mu dal trošku té energie, trošku toho štěstíčka do toho. Ten miner tam nic neudělá, kamaráde, kdyby měl ještě barel, tak neřeknu, ale takhle je to fakt plně o ničem. A tu towerku ti už můžu šípnout, takže nevím, jestli nechal to bejt. Uvidíme, jestli ještě plánuje nějak reagovat, ale jestli ne, tak já jsem si tady už mu se týká elixir. Já si myslím, že už mě nechal a no, jestli ne, tak teď něco zažije, kamarád náš. Hezky, všechno na towerce, yes. Jim. A druhá towerka je dole, přátelé. Tohle bylo rychlejší, než jsem čekal i já sám. Ale ten si tady toho moc nepři. Okej. Okay. Co takhle udělat nějaký rychlej push? Jako double dash, chápete? Prostě dash. A jdeme, pojďme, hype trošku, hype, dešněte si to tam, borci, pojďte. Ne, tam ne, tam taky ne, tam ne. Každopádně 3, 2, 1, teď a můj deck válí. Máme tady druhou výhru s tím nesmyslným deckem a to v řadě. Přátelé, říkal jsem, že je tohle poslední bitva, ale já si musím dát prostě ještě jednu na ten závěr. Já si musím dát ještě jednu, bude tady určitě hodně prostřihu a to video chci dát alespoň na těch 15 minut, abyste si užili nějaký koukatelný materiál. Takže takhle si myslím, že by to šlo a hrajeme proti Kerry. Já jsem chtěl říct, že to je mrkev, to je Kerot. Moje zase přemýšlení úžasný. Proti vzduchu tady něco mám, ale nevím jako jak účinný to je. Mám tady i tornádo, takže si myslím, že proti balonu bych se ubránil. Minioni ti stačit nebudou, kamaráde, banditka si dá hit a ještě dash. Půjdeš něco, půjdeš balona nebo tak? Správně, úžasně za... Nebudu šípovat, budu trošku šetřit, budu hospodařit s tím elixírem. Bůh vám poví, jestli to byla dobrá myšlenka nebo ne, ale každopádně jsem tu myšlenku už udělal Mega Knighta už připraveného banditku Boglingang. Představte si Bowler Gang, to by bylo. Úžasně mi to tady zastavuje mimochodem ten můj push. Zpomaluje mi ho, což je přesně to, co jsem potřeboval. Jestli hodí, má vlastně vzduch, že jo? Já si myslím, že by mohl za chvíli hodit něco jako Minion Hordu nebo Miniony. Pojď, Exeek, ne, prosím, Exeek, špatně ses otočil. Do prčic. Všimněte si, že mi to zase dalo nějaký lávadek a já jsem proti němu prakticky už prohrál. Co se s těma lávadekama stalo, že bychom zase opět rozjeli něco s lávou? Určitě kdo mě sleduje díl, tak ví, že láva deky byla moje specialita a že jsem s tím jel prostě pořád. Každopádně, ještě není ničemu konec, přátelé. Bude velmi brzo, ale ne. To nebude stačit. Vzpomínáte si někdo na tenhle mrtvý trend? Já už skoro ne.
Já vám chci moc poděkovat, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte pod tímhle videem nakoupat těch 200 lajků, jak jsem vás o to prosil na začátku. Určitě pokud máte tyhle karty, tak si můžete zkusit tenhle můj bláznivý deck, který z části fungoval. Ještě jednou vám chci poděkovat, že jste koukali, až jsem doufám, že jste koukali bez přetáčení, nahoďte like. Pokud jste nový, tak nahoďte odběr. A pokud se vám video líbilo nebo chcete něco sdělit, tak to napište dolů do komentářů. Těším se na vás zase příště, mějte se krásně a ahoj.